Mnohoúhelníky cvičení 1C. Přečteme si zadání. Narýsujte čtyřúhelník a spočítejte jeho obsah. Kolik čtverečků zabírá? Při rýsování ale nezapomeneme používat pouze svislé a vodorovné přímky. No, narýsuj nějaký čtyřúhelník pomocí svislých a vodorovných přímek. Takže tady a dorýsujeme ještě ty boční svislé strany. Narovnáme pravítko a dorýsujeme tak. No. A cože to máme rýsovat nebo počítat vlastně obsah? Toto znamená to, co je, to, co je uvnitř. To, co to je uvnitř. A to počítáme na čtverečky. Čili já si pomocí teček to rozdělím na ty čtverce o straně jednoho centimetru, protože i když tady využívám i ty tečky. Trošku jsem to, je to od ruky, tak to je trošku křivý. Ale představu těch pod toho počtu čtverců mi to dává. No, nemusím počítat příklad po jedné, spočítám to zrovna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Obsah. Obsah rovná se 8 čtverců. Čtverců. Dokážeme už nyní poznat rozdíl mezi obsahem a obvodem? Bezvadný. Takže teď jsme počítali obsah, čili to, co daný mnohoúhelník, v našem případě čtyřúhelník, obsahuje. Bezva, hotovo.